Tak tentokrát pojedu jinou trasu. Trošku jsem si vybustil mikrofon od minule, takže bude méně kvalitní zvuk. A trošku jsem zvýšil zvuk ze hry. A můžu se do toho pustit. Jo, taky jsem se trošku pohrabal v autě, v tom ovládání. Takže je to teďka, nakonec jsem z toho vyhodil všechny ty vymoženosti, jakože čím rychlejš auto jede, tím míň citlivý je zatáčení. Protože to se pak nedá ovládat už vůbec. A štvalo mě to vždycky ve hrách. Že člověk, když potom jede do zdi a chce rychle zatočit, aby to vybral, tak nemůže, protože jede rychle a pomalejš mu to zatáčí. Takže jsem to úplně vypnul a teďka je to na maximum. Chtělo by to ten volant. Takže, ale když já potom jedu rychle a teď potom jenom takhle malinko zatočím, tak už je to docela znát. To já tady s tím hejbu tak o milimetr. No ale funguje to prostě správně. Tohle je plnej rejt teprv. No budu to muset ještě nějak potom vymyslet. Já jsem si chtěl ale počkat, zastavit. Mně se tam furt řadí ta zpátečka, protože jak je to hrozně citlivý, takže já dám trošku dopředu a nebo trošku dozadu, ale to je tak o desetinu milimetru a už to tam dává zpátečku. To samozřejmě taky jde vyřešit, ale a vyřeším to, ale teď ne. Já jsem si chtěl podívat tady nahoru, tam kam se nesmí, tamhle jak jsou ty hrábě. A to bych si musel aktivovat skok, ale ona tady stejně nebude kolize, takže já bych tam stejně nedošel. Ale potom, později, někdy to musí jít, já musím si takhle pěšky vylézt až nahoru na ten most, na tu konstrukci. Tam se rozhlídnu, nic sice neuvidím, ale aspoň tam vlezu. Takže já se nejdřív projedu tady dozadu. Tady ještě kousek mapy je. Jo, já bych si mohl ještě podívat bordel na silnici, bych se mohl podívat sem. Tady to totiž není. Jo, a tady, počkat, ne, já chci brzdit, já nechci házet blinker. Tak, vystoup. Já jsem to odbrzdil. Ne, stůj. Tak, dobrý. Tady nevím teda, proč je to takhle pomalý. Tady dobrý. No, protože to renderuje tamhle to. Je, já jsem spadnul. Tamhle dole je testovací plošina a napadaly tam na sebe autobusy, tak to asi dělá to zpomalení. Schválně, když se to dostane mimo, jo, to dělají ty autobusy. A jo. Ale tady jsem se chtěl podívat, ono to tady není naskenovaný, to je škoda, protože tady, když se tudy nějak, no já to budu se asi spustit znova, a nebo až ujedu pryč, tak ono to zmizí a spadnou autobusy na zem. Tak tady někde byl takový vchod. Tady to asi není, to bylo asi dál. Do nějakého podzemí. To tam budu muset někdy dodělat, abych se tam mohl dolíst, jenže já tady musím skočit dolů. Já už nevylezu nahoru. Je. No, tak nic, tak musím spáchat sebevraždu. No. Dobrý, tak to jsem daleko nedošel teda. Nevadí. Ale musím si tady vzít questový auto, protože jiný tady nemám. Aha, tak to si musím nejdřív ten quest zrušit. Tady ho zruším. Tady si ho vemu znova. Tak, už tady mám auto. Sem. Na druhou stranu, protože tam je kousíček mapy, kam si chci teďka podívat. A pak už pojedu normálně do Benešova. Tady musím jít v protisměru, protože tady je nepořádek na silnici, to by nedopadlo dobře. Ono to nedopadne dobře, asi možná ani tak, ale nevadí. Tak, tady byla ještě zavřená silnice, zákaz vjezdu. A moje oblíbené parkoviště na kolejích. Jsem to chcípnul, to jsem nechtěl. Tady jsem nikdy v životě nebyl. Ježíš, tam jsou pomalý ty
autobusy. Jsem je měl zrušit, nebo je opravit, aby tam nepadaly, nebo zrušit ty testovací plošiny. No, no nic, musím to přežít. Takže tady se můžu takhle podívat. To je nějaká vesnice, tamhle nahoru to nikam nevede. Ono vypadá, že to tam někam vede. A to by mě teda zajímalo, jestli je to tady nějak divně křivě naskenovaný, nebo jestli ve finále tady je opravdu takhle křivá silnice, nebo ono to jenom vypadá, že je křivá. Do vrtule, ona je rovná. Je, teďka nevím, kam jedu. Nic se odsaď nedostanu. A ještě kor, když to... Ježišimaria. No jenže já nemůžu ty autobusy odebrat teďka. Já se nemůžu jít. Když jsou tam ty autobusy naskládaný na sobě, tak je to tak pomalý, že já musím jít opravdu pryč. Já jdu spáchat sebevraždu. Tady do té vesnice nahoru. Nebo já se tam dozajdu pešky. Já jsem tam chtěl dojet. Jenže s tím už nevycouvám. Tam jsem se chtěl podívat. Tam nahoru. A tak já tady spáchám sebevraždu, objevím se na mostě a ujedu. Abych opustil ty autobusy naskládaný na sobě. Ono jich tam není nekonečno, on je tam limit, že jich jde naskládat nebo naspawnovat v jedné oblasti jenom několik, teď nevím kolik. Takže už by se to dál nespomalovalo, ale i tak to bylo dost. Takže musím někdy zase zrušit. No, já jsem ještě nikam nedojel. A jak dlouho už to je? 6 minut. 6 minut nedělám nic. Tak, ale to jsem nechtěl. Tak jsem si chtěl vzít auta. No a teď už normálně jedu pryč. Jinak v tom mikrofonu asi bude slyšet, jak tady cvakám, protože ten ovladač celou dobu za prvý nedokázali vyřešit cvakání toho ovladače a za druhý, jak je zvýšená citlivost toho mikrofonu. To vemu tudy. No, tak, tady to nebude cukat, dobrý. Co je? Ježišimaria, jsem se dotknul páčky, koukám do podlahy. Tady bych to mohl střihnout doprava a já to střihnu rovnou na kruháč tudy. Ale počkat, tady náhodou zákaz. Zákaz zastavení není. Do kajeru. Bych mohl hodit i blinker, ale tady to stejně teďka není vidět. Ale hledá, že bych si dal tenhle pohled. Tak. Tady by měl být kruháč, na kolik jedu? 70, jo. Ježišimaria. Ne, tady bych si mohl trošku zablbnout. Co třeba to takhle? No a to bych třeba nemohl udělat, kdybych měl omezený to ovládání. Teďka mám plný rejt. To by nešlo. Jak to vypadá zevnitř? Jež. Plnej plyn. Co to mám za rychlost? Dvojku, jo. No radši to vemu dál, tak. Ještě chvíli bych to mohl vyzkoušet jako takhle normálně, takhle je to těžší. Ještě ty blinkry do toho, ty mi to komplikujou. No, ale já jsem chtěl jít do Benešova, takhle tam nedojedu. Radši trošku přibrzdit. Tak bych to vzal radši z tohohle pohledu. Jsem si na to nějak zvyknul, já většinou jezdil z toho venkovního, všechny hry. Tady se mi to nějak začíná líbit zevnitř. Tady to je nebezpečná zatáčka, což jsem si nikdy nemyslel, tady ta teď. Protože tady, když to jedu na plný kotel, najdu takových 70, tak tady skončím na střeše. To je zajímavý poznatek, nedělat to v reálu. Teďka bych to mohl, počkat, já musím, jo, tudy musím dolů, no jo. No, tady už nemůžu špatně odbočit. Moment. Zase závory, moje oblíbené parkoviště přejezd železniční.
Ale je zajímavý, že já jsem to chcípnul, že já nevidím, proč je to zrcátko takhle blbě. To má být tady, ne? Tady. Se musím kvívat na nějaký reálný auto, jak to vypadá teda. Přijde mi to nějaký divný. Jsem si to všiml až teď. No, takže tahle cesta bude taky 10 km jako minule. Tady je nějaký burdel. Benzínka tam nepojedu. Minule jsem tam jel, zasek jsem se tam. Takže tam se odvážím, až to bude vyčištěný. Ne, bych se měl spíš věnovat řízení. 50 je tady. Takhle mám jet. Tak. Tady se něco děje, to musím objet. Radši pojedu v protisměru, tady je to čistší. Ne. Tak tady byla nějaká fronta. Hele, nějaký areál. Jdeme koupit koupelnu. Trošku jim to tady hodím smyka. Co pak tady máte? Tam radši nepojedu, tam by mohla být díra. Voda, topení, plyn. Nic, já jsem jenom na zkušební cestě, takže nic kupovat nemusím. To je spedice. Auto plak lama. No, to je nějaký rozsekaný. Hele, tady je taky nějaký parkoviště. Pryč. Ne. Dobrý. Co to tam bylo? Nějaký hrbol. A tady je taky parkoviště. Ježiši Maria, já věděl, že tam nemám jezdit. No a teďka nevím, jestli je tady díra. Ta by tam neměla být, to bych si měl napsat a pak se na to podívat. No a teď to spadlo. Protože jsem padal moc rychle a nestihlo to načítat. Jak jsem říkal minule. No takže možná, já to spustím ještě jednou, ale možná. To nebude mít... tam skočil. Dobrý. A možná to nebude mít smysl, protože tam zřejmě chybí kolize nejenom tam, kam jsem jel, ale chybí tam kolize na celý tý silnici asi. Jestli jo, tak to budu muset jít opravit a nikam dál nedojedu. Ale bych to musel vzít přes Huntířov, a to bych si najel dalších 10 km. Tak tady z toho pohledu, když jezdím, tak to dopadá špatně. Autobus, ten má ještě nastavenou špatnou starou cestu, takže se tam objevuje na chodníku. Citlivý řízení. Ne. Zamradlý. Já se s tím nevejdu ani na silnici. Ale když si dám ten pohled zevnitř, tak je to trošku lepší. Taky jedu jako blázen. Protože se tam taky nechci plahočit takovou dobu, abych zjistil, že zase spadnu dolů. Takže tam chci být co nejrychlejší a to právě končí vždycky na střeše. Tady už jedu zase moc rychle. Tady to vypadá tak jako nenápadně, tahle zatáčka. A tady to obrátím o ten svah. A je to. Budu poctivě hodím blinker. Trošku mě to rozhodilo teda. Taková činnost. 90 tady jezdit. Smrt ve očích normálně. Dobrý. Aj, tady je nepořádek. Brzdí. Zachránil jsem to. Těsně předtím. Nevím, jestli v tom je, jestli je to průjezdní nebo ne, ale radši se toho bojím. Tak, teď to tady objedu. Kolem ptáka a spadnu dolů. Prostě. Tak, a teď uvidíme otázka pravdy.
Protože ono to vypadá, když je tam normální silnice, tak by tam kolize měla být. A jestliže tam není, tak je to chyba. A jestli ta chyba vede i sem, abych řekl, že jo, na tu hlavní silnici. A navíc, tady je to nakřivo napojené. No jo, je tady chyba. Tady chyba a je to nakřivo. Což bude trošku problém. Každopádně to musím vyřešit. A zase to spadlo. Rychlej pohyb, on se rychle to chce načítat a Unreal Engine to nezvládne, páč tam má nějakou chybu. No tak zase příště, no. A až to opravím, tak doufám, že už tam konečně dojedu. A rovnou bych mohl zrušit aspoň ty testovací plošiny dole, aby se tam nehromadily ty autobusy. Nebo aspoň šoupnout někam dál, abych se mohl podívat nahoru do té vesnice. To je zase příště.